Říká se o některých svatých, že viděli Boha. I když u svatého Jana čteme, že nikdo nikdy Boha neviděl. A na druhou stranu taky čteme, že v Ježíši Kristu už Boha vidíme. Svatý Pavel taky to říká, že už máme tu možnost Boha jakýmsi způsobem vidět. Třeba svatý brat Albert, Známý krakovský, polský světec, viděl Boha, nebo měl takovou představu, nebo vizi Boha jako obrovské srdce. Viděl Boha jako srdce. A to prožil nesmírně silně, a pak už se věnoval jenom a jenom těm nejchudším a nejslabším. Pokud někoho milujeme, doopravdy nezáleží na tom, až tolik, kde třeba žijeme a podobně. Ježíš popisuje Boží království, třeba nemluví. Mluví jenom o přebytcích, ale neříká o žádné vybávě. A můžeme tak si představit, že skutečně ta jeho láska, to jeho srdce, proto i nás ujišťuje, abychom se nebáli nebo nežili v strachu, má připravené přibytky. Můžeme si to představit jako, nevím, nechci říct jako hotel, ale kde jsou přímo moje dveře v nebi. A třeba na těch dveřích může být i dokonce vizitka moje jméno. A to je ta nesmírně krásná optimistická vize a představa. To je to, co je stále před námi, a máme se na co těšit. Máme se na co těšit. Ale není možná až tak důležité ty přebytky. Možná právě proto Ježíš nepopisuje pod dopodrobna, jak to bude vypadat. Ale nejdůležitější pro nás je, že náš dům je u Otce, čili tam, kde je Ježíš. A touchom Boha. Proto možná i ten svatý Albert právě viděl Boha jako srdce Ježíše, touhou Boha, a toucha je, je, to srdce, nebo touha srdce, je, abychom my byli tam, kde je Ježíš. Chci, abyste byli tam, kde jsem já. Tak jsme četli před chvíli u svatého Jana. Čili Bůh má obrovskou starost O člověka, o nás. My často mluvíme o svých starostech, že jaké máme problémy, a co nás dnes všechno čeká, a co musíme všechno řešit, a co nám schází, a co bychom chtěli mít, a co nemáme. A... To jsou naše běžné nevím, jo, starosti, ale Bůh má pro on, o nás, o tebe, o mne, o nás obrovskou starost. A to jeho starosti je právě abychom my byli tam, kde je on. Tedy Boží království není třeba nevím, nějaké geografické místo, ale spíše stav. Stav, kdy v našich srdcích přebývá Bůh. Jen v jeho lásce můžeme překonat všechno to, co není Boží. Co v nás není Boží, třeba nevím, každý hřích, každé zlo, nějaká každá slabost. Proto Ježíš říká, že já jsem cesta, pravda a život, ukazuje nám do cestu do konce. A tak milí, Bůh má o nás starost. Má o nás starost. A to je zároveň pro nás velký důvod k radosti a takové naději, jak čteme na jiném místě v písmu kdyby všichni na vás zapomněli, dokonce i matka, já Bůh na tebe nezapomenu. Protože mám o tebe starost. A chci a dělám všechno proto, aby zbyl byl tam, kde jsem já. A tak, milí, pozbuzení tímto slovem, tou boží starosti o nás, starejme se i my o sebe navzájem. Prokazujme si vlastně tu lásku, milosrdenství, buďme pro sebe oporou. Konec konců jdeme všichni společně právě do domu Otce, do nebe. A podporujme se na této cestě, na této pouti. Ať šťastně dorazíme k cíli. Amen.